To si taky dáváš, tak? Zadávám i dcera. Zadávám, kdo má mě rád. Už nechci být nikdy sama, už toho všeho bylo dost. Hledám nějakého přítele, a teď vím na budoucnost. Tohle je příběh Renaty a Luboše. Pojďme se podívat, jak celý příběh začal. Seděli u svých počítačů a jejich srdce začala do kyberprostoru být klíčící láska. Zadávám, mladý na pohled, má motocykl MC, zadávám, amatéři.cz. Milí Luboši, kde se sejdeme? Asi v parku. Dala bych se. Čas mám kouzelnou hůzkou. Ocitáme se v parku, ve kterém si oba zmínění dali svůj to téma potom. Renata, celá natěšená a rozehřvělá, přichází. Jak ho poznám, snad srdce mi napoví. Snad mě poznám, a když ne, tak mi trochu napoví. Jak jsou krásný, jakých se s láskou blázní, jo. Volám Luboši, jsem Luboši, volám Luboši, ať je oči, že to dopadá takový původ. Vidím. Dobře se vidí. Vidím. Jmenuji se Luboš Mrdlo. Jsem geofyzik. A vy? Renata Flinková. Pojďme si ještě jednou poslechnout tu osudnou větu. Jak se Luboš jmenuje? Jmenuji se Luboš Mrdlo. Ještě jednou. Zpívej, Luboši! Trochu mi mrdlo! Ani se nedivím, že ti mrdlo, ty mrdlo, mrdlo. Zpívá to nevadí, Luboši. Zapomeňte si na výlety. Sport bude nás tě šťastným. Kdybyste mohli cítit ten vzrušený pot kolem této Půjdu k tobě
řekl, nemáš trvalé bydliště, Praha 7, u baterie 14, druhé patro 3+1, má půda garáž k tomu, má to výtah, má to výtah, má to strach, má to strach, výtah tvář, Renata Bedlová. Ale v tu chvíli, když už to vypadalo tak krásně, nad naší dvojicí se vznášely v krásných růžových písmenech napsané Renáta a Luboš Mrdlo. Vstoupil na scénu Gustav Jebnička. Renato? To je můj Renato? Mluv? Renato, řekni mi to, kdo to je, já ho neznám. Kdo to je, ty moje Renato, řekni mi to, kdo to neznám. Je to můj první muž. Kde mám nůž? Jak dlouho Luboš uvěří Renatě tuhle ošklivou lež? Jebnička je stále jejím mužem. Jsem tvůj muž. Já jsem tvůj muž. Prosím, Jebničko. Já